Hezký den, milí čtenáři a diváci. Hezký den. Když jsem uváděla minulé vydání, vyslovila jsem přání, aby to následující bylo bez tragických událostí. A stalo se. A to i přes fakt, že nese pro mnohé smolné číslo 13. Přesto se dočtete, že šlo o životy. Avšak v tom nejlepším slova smyslu. Za jejich záchranu totiž převzala Libuše Zetochová z Rachovce a Tomáš Skalík z Horní Bečvy cenu Salvátor. I další událost měla přes tragický začátek dobrý konec a sčítali se jen materiální škody. To, když v Klčí nedůsledný řidič opustil u hřbitova nezajištěné vozidlo, které se dalo do pohybu a po 400 metrech solo jízdy najelo až do bazénu rodinného domu. Dále Jalovec nabízí informace o tom, že bývalý právník radnice Rožnova má zaplatit částku 100 000 korun za to, že 2 roky předstíral svou práci, že stejnou částku již vrátili zaměstnanci Meziříčské základní školy Masarykova a také, že do čela ČSSD byl zvolen Petr Urbánek. Sportovní část samozřejmě reaguje na zahájení jarní části fotbalu a na výsledky hokejových bobrů. Té kulturní vévodí fotoreportáž z úspěšného rádiového plesu. Kdo si bude chtít chvíli ještě více zpříjemnit, může tak učinit s tuškou v ruce. Hezký týden s týdeníkem Jalovec vám z televizního studia přeje Barbora Čenková a Eliška Keslár. Baže, všelijakých novin vychází, ale Jalovec ten sačte. Jalovec vychází každé úterý.